On řadil, že jo, říkal. A ty jsi měl dvojku teda. Co? Tak se zmír s tím, že mám rychlý auto. Ještě jednou. Tak dozadu couvneme ještě kousek. Ty jsi jel na dvojku? Jo? Jo. Teď mu úplně zkazíme o tom mínění, vole, že ho fakt prdá. Tak já jde nebudu hrabat. 3, 2, 1, teď. Jede mu to. Co? Jede mu to. Byla další teda. Čo, kolik to může mít tady ta rovinka? Nevím. Hlavně musí brzdit, že jo, brzo. Nech ho odpočnout.